Nazdar, psychopati. Hele, před chvilkou jsem přijel z Chrudimě. To se za chvilku dozvíte, co jsem tam tropil. Nicméně jsem se stavil do schránky a přišel lidi dopisák. Můžu vám ukázat teda ještě adresu, která se vám bude zřejmě hodit. Takže sledujte. No a od koho jiného než od Roky? Co si o to myslíš? On vám to řekne Rokáš. Počkej, neukazuj tady zadek a pojď říct, co si o to myslíš. No já vím, od koho to přišlo, ale lidi to nevědějí. No tak to řekni lidem. No lidi, Rokáš dneska nechce mluvit. Co tam jsi ještě Kuby? Kubiku, prosím tě. Od koho přišel dopisák? Víš od koho? Tak bohužel Kuba vám to taky neřekne. V tom případě vám to možná řekne sama dotyčná osoba a můžu říct oblíbený hollywoodský herec. Bla bla bla. Bla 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 bla. To teda nebyl on, protože to byl Joy. Bla bla bla, neměli jsme Joy. Nazdar, psychopati. A právě byli za Likvouš, který teda bude zřejmě dneska se vykoupat a ne do báně. Doufám, že se neutopím, ale. Možná jste to video viděli. Je s náma samozřejmě bruslost. Já nesmím chybět, to je logika. A lidi, sledujte, kdo. Zase Han, kdy teda kdo neviděl to předešlý video, tak můžeš se nám nějak představit a vypromovat? Tak co oni neviděl to předešlý video? Takže dopisák je od likvidátora. No, tohle jsme točili v létě, teď už přesně nevím, co to bylo za měsíc. Kdy to byla rozlučka Likvoušovi a kdo teda to video neviděl, takhle určitě se na něj podívejte. Protože, já to teda přetočím, sledujte lidi, tak, Likvous s Bruslosem se šli vykoupat. Hele, sledujte, takže takhle na tom budete, Hanach. Toho čuráčka si musíte dát mezi nohy, je to tak? Jinak teda Likvouš vlastně se koupal, já nevím po jaký době. A do vody vles, což je v Mělicích, jenom právě kvůli té slečně. A myslím si, že bude mít na co vzpomínat, nebo teď vzpomíná, když se dozvíte, kde je, co mi napsal. A myslím si, že fakt tady ten člověk má ty morální hodnoty, řekl bych, ještě neskažený, protože to jste asi viděli v těch videosákách. Ale já to teda nechám takhle bez zvuku. Aspoň. Jak tam fakt dělal kejkle a... Ale normálně, když ten videosák vidím, tak... Mě je trošičku po něm smutno. To můžu říct na rovinu. Protože... Likvouš, ať je jaký je, tak opakuji, ty morální hodnoty nemá zkažený a je z nich absolutně nejlepší. Jo. Že je línej, brutálně, nepůjde do práce nebo nechtěl jít a tak dále, že jo, neplatil alíky, proto právě je momentálně, teda byl převezen nejdřív ve vazbě nebo do vazby, ale opakuji, ten člověk má dobrý srdce. Má dobrý srdce. A to teď si nedělám žádnou prdelost, lidi. Sledujte ho. Měl radost jak malý dítě, normálně. Tohle je malý dítě, který dostalo hračku k, třeba pod stromeček k Vánocům. Takže teď k tomu dopisáku. Lidi, jo. Já to teda improvizačně takhle natáčím, že jo, na selfie týč, protože žena je v práci. Aby to trošičku bylo na základejší, ale myslím si, že účel tohohle videa to splní. Jo. Takže sledujte, lidi. Jinak to psal 21.9. Sledujte. Čau psychopate, to začíná. Je to teda na dvě stránky, nevím, jestli to vydržíte nebo zvládnete doposlechnout, ale myslím si, že fakt to stojí celý za přečtení. Ještě jednou tě zdravím z dovolené. A ne z písáku Mělice, ale právě zůstávám v Hradci. Takže lidi, zůstane Hradci Králové, jdu dělat do kuchyně.
Jo, takže tam je nějaká práce. Nevím přesně, jestli v kuchyni bude vařit, nebo bude jenom dělat nějakou pomocnou sílu. Každopádně, že se dostal do kuchyně, to je, si myslím, vynikající. Jinak se mám docela fajn. Ani Vajnos mi nechybí. Fakt to tady je. Ani Vajnos mi nechybí. Prosím tě, zavolej mámě, že jsem v pohodě a že jí napíšu až kolem října, až bude v Třemošnici. Takže mamince jsem před chvilkou volal. To vám teda řeknu, jak jsme se domluvili. Jinak bych tě chtěl poprosit, jestli mě pošleš tabák a kávu. Nevím, jestli tento dopis dostaneš. Nevím přesně tvoji adresu, tak ti zatím nebudu moc psát, když nevím, jestli ti to dojde. Jestli to čteš, tak ti to došlo. Druhý joint. A pozdravuji všechny. Všechny vás zdravím. A vyřiď, tím myslel i herce, a vyřiď, že žiju a ať přestanou chlastat. Takže to není, říkám, jenom pro vás, ale i pro herce. Nebo třeba kdo z vás chlastá, tak máte přestat chlastat. Že se ožereme, až přijdu. Takže likvouš je prostě likvouš. Tak ať šetřej, ať se šetřej. Nekoukej na chyby, dopis jsem nepsal ani nepamatuju. Zatím se mějte všichni fajn a opatrujte se. Čau, likvidátor Jarda. Hele, napsal tady teda adresu, protože já jsem volal mamince a ten balíkos, ona už má připravený asi měsíc. Má tam teda káves, cíga, takže mu okamžitě odesílá a volala do vazby, kdy on může dostat jenom dva balíky za měsíc. To znamená, že pokud by mu právě někdo chtěl poslat balík, tak to by mu nepředali. Každopádně mě napadlo, pokud chce někdo poslat cíga, tabakos nebo káva, to je asi to nejtopovější, tak právě ke mně na adresu Aleš Bejr, Dřenice 119, Chrudim 53701. No a já bych mu to samozřejmě všechno předal, protože jsem se domluvil s maminkou, že teď musí poslat žádanku, pošle návštěvu mě i jí. No a zajedeme tam spolu a právě při návštěvě můžeme předat balíkost. Takže třeba příklad, pošle kafe Carlos Benda, batole, no hele, další joik. No a bude tady třeba 10 kafí, takže k tomu lidi, kdo bude třeba chtít teda poslat něco, tak napište dopisák. Já mu to všechno předám a moc si to přečte. Takže mám tady 10 kafí a kafe Dolce Gusto, což vlastně nebude mít ten kávovar, takže nevím, jaký kafe Jihlavanka, poslal Carlos Benda z Mohelnice, kámo, přeju ti, ať se ti daří, makej cvič a až se vrátíš, tak. A to teď říkám sám za sebe, pokud bude chtít, tak mu pomůžu. Pomůžu mu do reálného života, pomůže mu maminka, která má úplně vynikající, a tu zdravím, pomůže mu i syn. Takže za mě tenhle ten člověk prostě numero uno mezi hercema. A opakuji, až se vrátí, tak jinak já tam budu jezdit na návštěvy. Teďko no, vlastně on má, za měsíc může mít jednu 3-hodinovou nebo dvě hodinu a půlový, to znamená, že jsem se mluvil s maminkou, že teď půjdeme na hodinu a půl na návštěvu, no a uvidíme, co tam třeba natočím, myslím si, že asi do vazby, to by musela být nějaká žádanka, hele nevím, třeba se tam nějak domluvím, že by aspoň něco řekl na kameru, každopádně natočíme třeba i tu cestu, natočím s maminkou nějaké povídání o Likvoušovi, hele můžem třeba, jak byl malej, proč je takový, protože on vždycky mě říká, je to blbec, já čekám na dopis, a úplně měla radost, že jsem jí volal, je to můj, a teď nevím, jestli mu říká, ne šulin, ale prostě takový nějaký zdrobnělý slovo, prostě ho má ráda, jo. Takže určitě se k tomu ke všemu vyjádří, říkám i maminka, nemá i problém, že by to řekla nebo řekne na kameru, každopádně je šťastná, když se mi dneska volal, že Likvouš je na světě, nebo aspoň víme teda, kde je. Takže opakuji, pokud mu někdo bude chtít poslat káves, nejlepší tabakos, možná třeba ještě nějakou sladkost, ale myslím si, že tady ty dvě věci jsou ve vazbě nejlepší nebo v kriminálně nejlepší platidlo,
tak ke mně normálně na adresu s dopisákem, všechno ukážu lidi na kameru, co kdo poslal. Speciálně ode mě dostane díky, jo, a pak vlastně díky dostane od likvidátora, ale to nevím, jestli prostřednictvím videa, anebo prostě jenom vám to myšlenkově přenese. Takzvaně, jak se to řekne? Myšlenkově přenese, to je takový slovo. No nic, teď mě to normálně úplně nedocvaká, protože hele, fakt jak vidím Likvouše teď, tak si nevzpomínám. Ale normálně se mě derou trošku slzy do očí a i běhám ráz po zádech, protože to není člověk. Ale asi už tomu nevím, nebo nemám co víc dodávat. Všichni jste viděli ty videosákách, jaký je, ale on je i takovej mimo videosáky. A to ne, že vlastně některý herci trošičku přihrávají na kameru. Každopádně dnes tam ještě vydám video s Meissnerosem. Pojedu, já mám teda přetočeno asi nevím, jestli 3 nebo 4 videa s Rokáčem. Pojedu za Maruškou a Jirkou, kdybych teda ještě chtěl poděkovat. Proto teď se vracím, proč jsem byl v Chrudimi, moje kouzelná kabelka. A v Chrudimi jsem se stavil za kámošem, Peťou, zdravím tě, Peťo, který tam má mobily. Ale nevím, jestli to můžu PT mobil, tak to řeknu, je to tam u nádraží, má tam teda výběr různých mobilů, nových, vynikajících. Každopádně jsem si volal, jestli tam nemá nějaký pro mě, nebo pro mě, pro Marušku a pro Jirku, že potřebuju nějaký telefony, protože já tady mám asi 5, ale bohužel se mi to nepovedlo oživit, nebo nedrží kapacita baterky. A on říkal, jo, stav se, hele, nabíječka. Takže Petře, ještě jednou díky. A dá mě vlastně, já ještě musím dobít takovýhle 2 Nokia, to si myslím, že jsou pro ně úplně fakt to, co potřebují, aby dlouho vydrželi, dlouho držela baterka, tady ten dokonce myslím, že i má internet a tak dále, takže Jirka s Maruškou dostanou tady ty mobily, ať jsem jim třeba mohl koupit nový, dobře, ale za prvé to pro ně asi nemá takovej smysl a za druhý víte, že Jirka prodal televizi, takže bylo by i možný, že pokud bych mu koupil třeba nějaký mobil lepší a neměl by peníze, takže by to prodal. Ale ještě teda úplně na závěr můžu teda k tomu Petrovi vám ukázat, protože tady ten člověk, já jsem s ním i cvičíval, hele, dokonce jsme spolu natáčeli videosáky na Mělicích, já je mám teda už na YouTube a zamčený, můžu je vydat, fakt to byla prdel z různý challenge. Je to člověk, s kterým jsem i cvičíval, jo. A má, vlastně založil si kanál, kde rozebírá displeje, rozebírá mobily, opravuje je a vlastně to natáčí, což si myslím, že je lidi fakt zajímavý se na to podívat, protože pokud má někdo třeba problém s telefonem, tak abyste třeba viděli, ale jinak tady má takový kanál E608, teď má teda 542 odběratelů a má tady pejska, on miluje pejsky, takže si tam dal pejska, což teda moc nesouvisí s tím kanálem zase, jo, a má tady vlastně opravy. Má to teda popisku, má to v angličtině, hele, a myslím si, že když se podíváte, fakt to má těch typů hodně, já třeba nějaký telefon můžu třeba otevřít. Hele, sledujte třeba 4 měsíce, má tam 30 000 zhlédnutí, takže ty videosáky jsou si myslím docela i poměrně sledovaný. Jo, já jsem teda něco mrknul, ale lidi bohužel, teď se mi vypla televize, což mi tady občas se stává, nevím čím to je. Každopádně to samozřejmě okamžitě restartuju, protože to video, nebo nějaký to video bych vám určitě chtěl ukázat. Sledujte. Jo, zase, hele, takže já dám stopping a za chvilku, ať tady zase nesedíme hodinu, uvidíte závěros. Takže lidi, už jsem na to najel, zrovna jsem dal to stejný video, který má přes 30 000 zhlédnutí a vidíte, jak to rozebírá. Ale určitě říkám, je to zajímavý se na to podívat. A těch telefonů a těch typů tam má, že jo, mrak. Takže lidi, to je asi tak všechno k takovému krátkému videosáku. Jo, ještě jsem vám teda nedal adresu vlastně do vazby, nebo vlastně do věznice. Pokud byste mu chtěli někdo poslat dopisák, protože dopisáky může dostávat, to nemá problém. Hele, myslím si, že dopisák, ale ještě ho takhle dám na závěr, Likvouše, by ho určitě potěšil, zlepšil by mu náladu, jo, protože, hele,
Ty večery tam asi bude mít dlouhý, že jo? Bez. No tady. Bez důslose, bez vajnosu, takže určitě říkám, že bylo to, ale to musím najít, protože mám fakt milionů videí, potěšilo. Jinak třeba k včerejšímu videu, kdy jsem byl s tou Janou, tak mě řada z vás psalo, že je to, řekl bych, můžu říct, trošku pohoršilo, nebo pohoršilo. Ale lidi, vy jste asi nepochopili, že YouTube je prdelos a show. A tak já to taky beru. Jo, hele, tady ještě vlastně byl poslední videosák, jak jsem dělal. A tam vlastně, myslím, byl taky likvouš, takže to je poslední videosák, lidi. Protože chudáka psychopata odvezla výjezdovka, protože se ožrala bor auto, takže teď je bání, takže teď je to na mě dneska. Lidi, je to borec. Takže tady to je úplně jeho poslední, nebo poslední videosák, kdy jsem s ním natáčel a pak ho teda odlapili. Takže ještě ta adresa. Jaroslav Hromádka, vazební věznice Hradec Králové, hradební 806/07/7, PO Box 62 501. Ale takže... A tady vlastně Likouš dostal takovou tu bundu, kterou si potom schoval k mámě, tu koženou od tohohle psychouše. Takže ještě jednou lidi, sledujte tu adresu. A určitě budu rád za Likouše, pokud mu napíšete nějaký pozbuzující řádky, ty balikose nebo KVS, cíga, tabakos ke mně. Jak jsem říkal, udělám poděkování všem. No a těšte se na videosák, možná, jestli se mi dostane nebo povede propašovat telefon do vás, se s nima domluvím i od Likouše. A takže se mějte a klasicky, počkej, řeknete roky. Tak, roky. Raz, dva, tři. No a řekni, tady jebej. Ne, mě to ucha.